Tak Strike, jdeme na to, jo. Budeš něco kupovat na začátku? Jo. Olympiu. Olympus, to je foťák. A celkem kvalitní. Já se přes foťáky nevyznám, pane fotograf. Ty jsi fotil pana prezidenta, abys ho mohl potom vydírat, že jo? To... Strajku, musím tě ale varovat, hraju na kontroleru, jsem moc unavený na klávesnice a na myš. Takže budeme rape okamžitě. No ne, tomu se říká challenge mod. To je výzva, ne, Strajku. To je instantní fail v práž. Hele, ještě žijeme, takže instantní rozhodně ne. Jako, víš to, dívej se na to s nadhledem. Počkej, myslel jsi Olympiu nebo M14? Olympiu jsem myslel. Jo, jenže ta není koupená a ta M14 tam vzadu už svítí na týzdě, takže... To je zajímavý, to je... To je zajímavý, batý. No, takový. Nemáme poklop. Tak ještě šance, jako, ještě jedna šance. Není moc velká, ale je tam, jako. Tak když tak nebudeš mít boxera, no. Boxera, který ho stejně nikdy nevyužiješ, který není k ničemu. Strajku, dobývaj se sem, pomoc. Jaha, oni už neumírají na jednu ránu z knifeu. Ne. To je dobrý vidět. Strajku, ale tahle hra vypadá next gen, co? To je next gen, to je... Já nevím, já jsem si furt nepřenes přes to, jak ten Cold nestojí za nic. To je prostě druhá vlna a už to je zbraň k ničemu. To je smutný. Chceš jet nebo ještě čekáme? Jedem. Takhle brzo jo. Tak pojď. Ty říkáš, že jedem a pak nejedeš. Stačí se někdo, že budeme jeden v tom buse. Ne, nestačí, já myslím, že musí být doba. Čověče. Jako nejsem si tím jistý, jo, já nejsem žádný expert, ale řekl bych, že musí být doba. Co ti kdy udělal, Strajku? Hele, všim si, že má v tom, že má vzadu na hlavě knoflíky, tam má spínače. Opřepneš, že ti ukousne hlavu. No, už nám tady košel to autobus, tě. Košel nám autobus. Když se podíváš na jeho podlahu, tak můžeš vidět, že už je prokousaný víc než dost. Já to tu. Strajku, co je tvoje oblíbená hra roku 2016? Cože, 16? Ty snad nemáš stroj času, nebo co? Ne. Co sakra děláš se svým životem? Já jsem ani tento rok neměl žádnou oblíbenou hru, která by vyšla. Strajku je leden. Au. Minulý rok, teda sorry. Jsi to moc nehrál, no? Jsi na to sral? Moc práce, málo času na hry. Tak, tak. To se hodilo. Moje oblíbená hra minulého roku bylo CODčko. To no. Ne, Wolfenstein. Kurva, mě to nejde... Jeden z nás to otevírá, ten druhý to zavírá, že jo? Ne. Jen aby. Tak se předveď. To jde, to neurazí. Mě to teda urazí, jako. M14 je lepší, tady tento šík. Mohl dostat taky War Machine, Strajku. To je pravda. To mohlo být mnohem, mnohem horší. Ještě si nestěžuji. Jo, je vzadu něco, ještě jsem se nedíval. To nevím, se tam mrkni. Au. Když se tam mrkni, já se mezi tím skoro zabiju, jo? To je sračku, ti gantaj, to ty. Ty to je dobrý, ty to střílí. Co kdybys dostal Cold Strike'u? Mám poklop! No sláva, za co tady strávíme celý mládí, Strike'u, nebo v tvém případě už stáří. Tak ale musí se otevřít sám na tohle, já nemám cash. A, tak jo, no, ok. Hádej, co jsem dostal, Strajky.
War Machine. Nemýlím se, to je nice. Strajku, to je ale gun, co zachraňuje životy. To jsi nevěděl? Ne. Teď se to od nich odráží! Jo? Kdyby to explodovalo po nárazu, tak to k něčemu je, ale jako co jsi... Tohle prostě už les všechno. To je až komický. Co máš za zbraně? Teďka nevím. Má jedna M14. To jde. To je takový no. Podpůrný předmět, ale jde to. To jo, no, ale já bych chtěl nějakou solidní zbraně. Co máš? MTAR. MTAR je dobrý. MTAR se dá. To je jedna z těch lepších. I s tím Instakillem ta War Machine stojí za hovno, Strajku. Yep. Tak jak budeš tenhle rok slavit Silvestra? Nevím. Ještě jsem s tím neuvažoval nějak extra. Už moc času nemáš. Já bych řekl, že hodně času ještě mám. Nejedeme, že ne? Ne. Nemáme ani perka. Nemám ani svého milovaného boxera, co? Na kterýho stejně budeme čekat tak dlouho, že až ho dostaneš, tak nebude k ničemu. To je 6000 nebo kolik to je? 6, no. To je dobrá zbraň za dobrou zbraní, tohle sto. Proč kurva odstřelovačka není přesná? Já nevím. Já taky ne. Jako... To je si, abys neklik skoupoval, nebo já nevím. Já vzhledem, bych to měl být jedno úplně. No právě! Vítej, to úplně si klik skoupuješ nebo fab skoupuješ. Fab skoup, to funguje jak? To nevím. Já taky ne, ale rád bych se poučil. Ale Strajku, hrajeme na kontroléru a já mám víc killů než ty. O 60. To. Ty máš ve skutečnosti víc. To je hezky vidět. Strajku, nebuď unavenej na to, ty mám patent já? Nejsou, tak jako... Já vím, že jdeš zítra do práce, ale tak... Víš co? Já nejdu. Jo, říká kdo. Už se ti stalo někdy, že jsi měl volno a zavolal ti šéf, že tě potřebuje v robotě? Naštěstí ne. Jo, stalo, kecám, stalo, jo. A šel jsi, jo? No, co tě asi zbývalo, že jo? Šel jsem, jo. Ale neměl jsi s tou radost, se vsadím. Ne, to vůbec. To vůbec ne. Měl jsi to placený, ale aspoň ne? Samozřejmě, že tam v našem to bylo nebylo placené. Blázně, jako get real, bro. Jako normální práce nebo nějaký příplatek? Příplatky. Ne, jako kdybys stejnou dobu odpracoval v normální směně, tak máš stejný peníze, nebo máš takhle víc? Ne, to mám, tím pádem mám stejný peníze, jako já jsem řekl, jo, jasně. Byla taky sobota, tak já jsem měl případek za sobotu, tak myslím, jsem řekl, co ptáš na to, jako. Takže akorát jsi měl prostě o den míň volna. Jo. To je na hovno. No jako odešli pracanti, jo, nebo co? To bylo před Vánocema, ne? Jo, tak to mnohý vysvětluje. Vlastně finišoval rok a... Že jo, všetci lol, musíte makat, protože kde si co si vole fapujeme tady. Tak Vánoce, Strajku, to je čas všeho. To je čas fapování. Tak to můžeme jakýkoliv den, to nepotřebuješ nutně Vánoce. Já jsem dostal to jediný SMGčko, který není přesný. To je, tomu se říká bad luck, you know? War Machine, potom Barrett. Potom SMR-ko. Co říkáš na to, že ti dělají další mafii, Strajku? Uvidíme, co z toho bude, jako.
Co když tom bude Tommy? Nebude. To nevíš. Tommy je jdete svak. Co když tom bude Tommyho duch? Tommy jdete svak, Tommy tam Strajku, co když to bude příběh ze záhrobí? To by bylo epic fail a nechtěl takovou sračku hrát po Tommy. To bude příběh o Tommym, vlastně o jeho pomstě. A jakožto duch budeš mít sérii speciálních schopností, ale jenom čtyři, protože více na gamepad nevejdou. Přesně. A jedna bude, že můžeš chodit skrz zdi. Druhá bude, že vlastně se můžeš jakoby zjevit tím živej. Druhá bude maximum armor, jo. Třetí bude maximum armor, ano. A čtvrtá bude co? No, čtvrtá bude, že si přivoláš Paulího a on bude střílet po všech. Ano, Pauli vstane z mrtvých, řekne, zasali Riot, jo, bum, bum, bum. Yep. Ale každou tu schopnost můžeš použít jenom jednoukrát denně a kdybys chtěl víc, tak každý další použití stojí 40 korun. Stojí jeden ten booster pack, vole. Bude to free to play, multiplayer orientovaná střílečka. Budeš kupat battle packy a... Na rok bude, na první rok vydání bude naplánovaný 16 DLCček. Které budou všechny placené. Každý za 25 euro, nebo za 24,99. Protože to vypadalo něco málo než 25, že? Mhm. Můžeš si koupit Season Pass, který ti dá slevu 2 euro. No. A jeden speciální skin na Tommyho. Fucking worth it. Kde to Tommyho přeskinuje na toho, na jak se jmenuje ten retard ze dvojky, na Avita. Který mu spálili barák. Normálně bychom mohli dělat hry, you see? My bychom byli dobrý game designéři, však já dělám Half-Life 3 strajku, to nevíš? Já vím. Ty vole, normálně už mám koncepty nakreslený na papíře a normálně na to jdu seriózně. To jako si se mnou moc nezahrávej strajku, nebo tě rozdrtím. To děláš dobrou práci. Že jo? Instakill nepotřebuju, ale OK. Já bych ho občas potřeboval v reále. Jo no, to by mě stačilo AKčko jako. To není insta. A stejně spadnu přes to, že mám boxer jako. Motherfucker. Aspoň ještě nemáš perk. Chceš už jet? Teďka vydělám na perk a pojedu. Teďka nevyděláš na perk, autobus už jede. A tak ještě vydržíme jedno. Budeme tady chvíli pak jednoho retarda obíhat no. Uděláme ho jenom polovičního a necháme ho tady. Pozdí se plazit, ale. Strajku, tebe nezajímá ta hra o trůny? Od Telltale? Já nevím, jako... Nevíš, jestli tě zajímá, protože nemáš předchozí zkušenosti. Ano, tak. Ty budeš všichni v práci hrát rovný, kde si co si lol. Televizní seriál... No to je ale fakt dobrý, Strajku! To z toho poměrně znechucené a prostě jako... Jako děkuji, nechci, jako. Ale ono to fakt není špatný, čověče. Já neříkám, že to musí být špatný, o tom žádná, no, ale prostě... To je jako Walking Dead normálně. Taky se tam všechno kurví, co se kurvit může. To může být dobrý, no ale já třeba nejsem ochoten čekat za dalších 5 epizod. Strajku, Telltale ale svoje hry vydávají rychle. No to právě. Člověče, ale musím říct, že jsem s těma jejich novýma dvouma sériema překvapený, protože jsem čekal, že jo. První vyšly teda Tales from the Borderlands před hrou o trůny. Tak říkám, to jaký zapnu. Jaký to je? Jaký to je? Vydrž, já ti hnedka řeknu. Říkám, to zapnu, to bude mít tak 90 minut, to bude mít tak hodinu a půl a potom budu čekat 2 měsíce na další. Strajku, ta zasraná první epizoda měla 2,5 hodiny. Tak jsem říkal jako, to se jako přilepšili o hodinu díl než obvykle. Člověče, ta první epizoda, Tales from the Borderlands, je podle mě to nejlepší, co Telltale kdy udělali. A to jsem čekal naprostý opak, mě ta série absolutně nezajímala. A hodlal jsem jí hrát jenom jako výplň před další sérií Walking Dead. Člověče, dlouho jsem se na jako jejich sérii takhle netěšil, no. Protože jako druhá série Walking Dead byla OK, ale oproti první to byl shit. Oproti první to bylo dost horší. A jako, ty Borderlands je docela nadchly, jako. Pojď pro perka, můžeme jet, autobus tady ještě furt je. Teď už ale troubil. Dělej! Čekej, já jsem si otevíral gun, vydrž. No, otevíral jsem si gun. Jede, vole. Strajku. Sklidni. Sklidni hormon.
Máme medvěda mimochodem. Takže jestli chceš gun, tak máš smůlu, pokud nechceš MP5-ku ze zdi. No vidíš, pohoda, kam spěcháš, nepláš. Ale jako Borderlands fakt dobrý, no. Použili tam nějaký nový herní mechanismy, že to nebylo úplně to samý, bylo to prakticky to samý, ale použili nějaký nový herní featurey a bylo to fajn. Děláme pakariky, no to nemá smysl, ne? Tak samozřejmě. Víš co, je to jako všechny předchozí Telltale hry, no, od té doby, co vydali tu první... Tolik, kok, perku? Od té doby, co vydali tu první sérii Walking Dead, to je prostě simulátor dialogů, no. Ale je to fajn. A co tam jde, spoiluj. To budu muset hodit dále do videa disclaimer, že spoilujeme. To je, pamatuješ na Hyperion? No. Takový ty, pro který dělal Jack? Počka, já se říkám tam na ty Tales, na ty... Ano! Já se neptám na Talesu, já se ptám na ty... Jo, ty se ptáš na truny. No tak to je politika. Že Borderlands já si dokážu jako... To je z poloviny politika a z poloviny vraždění, Strajku. To je bad. Jo, tu jsme tady. Tam se snažíš zajistit si svůj osud tak, abys neskončil někde ve škarpě. Nic. Nic? You're kidding me. To ne, že jo, tam hraješ za rod a oni mají vzatný dřevo a ty se s tím snažíš nějak vyjednávat, no ale... No, to jako perku, samozřejmě, no jako já, no. A samozřejmě všichni ti tam serou na hlavu. Snaží se tě odrbat. Kurva! Já jsem si říkal, proč se sakra ptáš, o čem jsou Borderlandy, ty to se snad domyslíš. Dej se aspoň pro ten nahoře, jo, ty nemáš. Nemám, já nepůjdu. Nebo ani já smyslím, ty ho jako nemáš rád tenhle na té farmě. Já to nemám vůbec rád. Ty double tap to střílíš dvakrát tak rychle. Pojdeme. Max, můj ten kamum si hodil, teďka mě to zachránilo můj fucking face. Co by si bez svýho faceu dělal, Strajku? By bylo bad shit. Hele, Carpenter. Strajku, vyšel Resident Evil remake. Já zvažuju, jestli ho koupit nebo ne. Já jsem koukal, že je na Steamu. Ono to stojí 600. Jup. Proč to je tak drahý? Protože stály ty moje Age of Mythology milovaný remake, ve kterém není změněné nic. Proč jsou 15 let starý hry tak drahý, Strajku? Změna nic a jenom přidali stíny a za to koštují ty taky. 25 Eček, nebo kolik to stálo na revisu. Nebyl tam v tom nějaký komunitní balíček, který dal jako oficiální nebo tak něco? Jo, bylo. Jako čistě od komunity, jo? Jo, komunitní prostě singleplayerová mise. Asi jako kampaň. Součástí kampaně bylo 5 misí nebo 6. Prostě, že komunita to udělala for free. Volní price tag, tyjo, 30 Eček. A stálo to za to aspoň jako byla dobrá? Jako ta singleplayerová kampaň? Ta komunitní věc, no. Ano. Ta byla dobrá, oni tak aspoň to nebylo špatný. Právo, nemají právo na to takové takový price tag, s tím, že ten developer z toho nic nemá, jako. Proč myslíš, že nemá? Samozřejmě, že si to s ním domluvili a dají mu podíl toho prodeju. To zas bych si Strajku nemyslel, že z toho nic nemá. No, nevím, či. To mě zas nemůžou vzít do jeho práce a dát si to do hry, že jo? To musí mít nějaký ujednání a tak dále a tak dále. To nějako možná to jsou špíny, jo, ale tak přece jenom trošku aspoň musí dodržovat zákon. To je Microsoft, jako ti můžou dělat všechno, jako. Třeba špatný konzole, viď? Tak. Jsem včera nebo kdy jsem hrál chvilku Last of Us Multiplayer, protože jsme se o tom nedávno bavili, tak jsem říkal, sakra, mám chuť na to, tak jsem to dohrál. A najednou koukám, já mám stažený Mirror's Edge na PS3, protože jej to dávali zadarmo před nějakou dobou. Říkám, já to mám stažený, tyjo, člověče, jsou 4 ráno, takže bych si zahrál Mirror's Edge. Jako, víš co, bude to sice na PS3, což není ideální, jo, ale tak, když už to je stažený, když už to je ready, kam se sakra dává ten upgradeovací ten? Na stůl. Aha. Říkám, je to ready, je to stažený. Tak říkám, zahraju si možná tak, já nevím, půl hodinky Mirror's Edge a pak se půjdu najíst, nasnídat, přece jenom bude asi 5 ráno, tak to by mohlo tak nějak vyjít. Člověče, o 8:30 jsem skončil, Mirror's Edge dohraný na jeden zátah dokonce.
Se ani nepamatuju, kdy jsem naposledy hrál nějakou hru na jeden zátah. Naposledy snad Portal 2, to bylo 2011. To si ještě živě pamatuju, protože když vyšel Portal 2, tak já jsem ho dohrál hnedka ráno. Pamatuješ na GLaDOS at Home, na ten event, kde jsi se odemykal Portal 2 dřív? Jo. To bylo strašný. Potej toupek a tak no, a nakonec to dopadlo tak, že Portal 2 se odemkl možná o 2 hodiny dřív. Ale vím, že jsem to odemkl asi v 6 ráno. A pamatuju si, že já jsem to dohrál na jeden zátah taky. Asi kolem 12 jsem měl hotovo. A potom si pamatuju, že Rabl přišel domů ze školy. A taky, hnedka se vrhnul na Portál a ten měl hotovo někdy večer a pak jsme si s Rablem povídali o Portálu. Něco nám chybí. Něco nám chybí no. Portal 2. Vidle. Určitě. Ano, protože tam je ruka, je tam panel. Takže to budou vidle. Trojzubec Zeusův. Nebo Poseidonův. Poseidonův. To samý. Bůh jako nerd. Bůh strajku. Musíš být nerd. Člověče, já tu sračku ale nikde nevidím. Já taky ne. Pamatuješ, jak býval s tým dobrý, než začal existovat Greenlight? Greenlight je sračka. Je no, je to špatný. Hlavně Early Access, to je největší, ano. Největší shit na ano. Strajku, pojď sem. Kupuješ hru, která je nedodělaná, vole. No. Dáš developerům rychlý prachy, hala. Dáš developerům rychlý prachy za nedokončenou hru a oni nemají jediný důvod ji dokončit. Můžou to být absolutní špíny, s penězma můžou zdrhnout někam do Mexika a ty skončíš s nedokončenou hrou. Takže jo, Early Access znamená 10% finish, ty. Ano. Podívej se na to posraný Daisy. Přesně tak. Mají tým asi 2 miliardy lidí a jak pomalu tu sračku updateujou. Jako... A už kolik her skončilo nedodělaných, kdy developři prostě řekli ne, my to dodělávat nebudeme. Jo? No, samozřejmě. To si jako můžou dovolit, když už jim dal prachy? Ano, můžou. To je ve smluvních podmínkách, ne? Nějak za... Ano, Valve je za to nijak nepotrestá. Zůstáváš? Jo, ty samozřejmě běžíš. Valve jim za to nic neudělá, protože Valve jsou debilové a nestarají se o svoji skurvenou službu. Dělají Steamboxy, který nikdo nechce. Víš co, já jako nejsem žádný analytik, jo, ale nečekám, že budu mít, nečekal bych, že budu mít Steamboxy nějaký extra velký super úspěch. Protože... Lidi, co chtějí něco do obyváku, si koupí konzoli. Lidi, co nechtějí něco do obyváku, si koupí PCčko, normální. A jako na koho potom zbydou Steamboxy? Já taky s Steamboxy nemám zájem rozhodně. Tak pro nás to není, že jo? PCčko je superior a prostě není co řešit, jako. Jako i ten jejich ovladač, jo? Ono to jako může být fajn, já nic neříkám, ale oni tam mají ty dotykový placičky, že jo? Abys neměl normální páčky, ale abys to měl přesný jako myš. Strajku, já jsem na těch dotykových placičkách hrál a ono to není přesný. Ono to není přesný, jako. Že šáhneš trošku vedle a jsi hnedka fakt, jako. A tak o to ani nejde, ono jde o to, že si připadáš, jako kdyby hrál s akcelerací myší, která je vystřelená 50x jako nahoru. Nahoru, no. Že to je takový jako nezrovna podlný, no, tak já nevím. Však počkej, strajku, až budoucnost videoher skončí na mobilech. Tak to budu, už nebudu video gamingovat. Že já nemám chytrý telefon, tak já budu fakt. Ale tak jako ono to je občas fajn, jo, já to musím uznat. Já teďka mám právě nový mobil, protože ten starý se dokurvil. Já jsem měl ten vysouvací, že jo. A tu Xperia Play a on se tam dokurvil ten spoj mezi displejem a mezi tím ovladačem. A je to v prdeli. Takže když ho chceš vysunout, tak místo obrazovky tam je jenom, můžeš mimochodem, jsem už tady v bance, teď jsem tam došel. Tak tam máš jenom zrnění, jakoby televizní. Takže to je jaksi problém, no, ale... To je kurva problém, jako... Já si umřu, strajku. Já umřu.
Ne, dobrý, ještě jsem neumřel, ale hele, mohu bys už. Hned to bude. A tak jsem si pořídil nový mobil a jako musím říct, že je to občas fajn, no, na tom mobilu. Ale musí to být hry, co jsou na to speciálně udělaný, že jo. Jako, víš co, kdyby zase portnul Global Offensive na mobily, tak nevím, no. Už by ti to mělo jít, jako jedna mimo. Jo, už jsem uvnitř, už jsem dole, už můžu jít, sorry. To, sorry, já vím, věž, sorry, nehlásím, že jsou nepřátelé. Já svým životem, kterou už nemusím dávno bránit, jako. Zdrhé dolů, čeče. Já už tady skládám Pekka Punch. Třeba takový Hearthstone na mobilu je super, že jo, ale to jsou kartičky, tam nepotřebuješ nějakou extra velkou přesnost. Hrával si háda na mobilu Strikeu? Jo. Ještě na staričké roky, tě. A Space Invaders na starý Noky, nebo jak se to jmenovalo, Space Defender nebo tak něco. To bylo dětství. Si pamatuju, že jsem na starý Noky, to nebylo ještě ani Java, jsem hrál nějaký Rainbow Six. To byl pohled ze zhora, samozřejmě to bylo dvoubarevný jenom, že jo? A měl jsem tam tři vojáčky, měl jsem myslím dvě zbraně, takový dost jednoduchý, no, ale tak jako víš co, když jsi malý děcko, tak tě to zabaví. To jsem ti říkal, jak jsem chtěl zkusit GTA online a nikdo nebyl online. Tak to si jo, to jsem neříkal, to jsme se bavili o tom, že všichni mají teďka next gen, že jo? Aha. Last gen je už out. Ty máš takových peněz. Šetřílku. Tak já mám toho boxera, že jo, a tím boxerem zabijím bez jakékoliv snahy, že jo? Máš pekupaň zadarmo. Kde ty ses vůbec dokurvil v té Lost Alfě? Někde úplně před koncem? Před koncem. Já jsem byl tak pízd, že jako... A jak víš, že to bylo před koncem? Tak znáš přece, jak to funguje. No dobře, tak ale víš, že tam měli tunu nových sraček. Zase. Když jsem ti říkal, kde to bylo, nebo ne? Jo, asi jo, ale už si nepamatuju. No tak já to zopakuju. Děkuji. Došel jsem prostě až do Pripyatě s tím, že už jsem měl táhnout na Černobyl na velké finále. Jo, jasně. A místo táhnutí na Černobyl, jak říkám, OK, je to jako už ve finále, půjdu si doplnit gear, health, medkity a tak dále. Tak jsem se vrátil do svojí předsunuté základny tam, kde si ve faku. Doplnil jsem si gear, že jo, medkity, všechno jsem si doplnil. Tak a říkám, tož vrátím se, jako jo, půl na zpátek do toho, do Pripyati. Mm-hmm. Došel jsem ke vstupu, you can't go there, protože vchod je zavalen kamením. Říkám lol, dobře, tak jsem se progličoval, přes to podzemí se mě povedlo, jak se progličovat zpátky do Pripyati. Zavřené dveře, které jde odevřít. Konec. To by se mohl nějak noklipnout. Podle mě. Já nevím, mě to prostě nešlo, já jsem to zkoušel bukovat, glitchovat všechno a mě to nešlo jako. A v ten okamžik já jsem prostě byl tak nasraný, že... Tam ti to zlomilo srdce, jo? Že tam jsem vlastně 4 hodiny se glitchoval jenom tím podzem, abych se doglitchoval do Pripyati. Tak jsem to napadlo, říkám, fuck that a byl prostě konec. Konec tvýho vztahu, jo? Rozešel se s Stalfou. Jo, ano. V ten okamžik já jsem... Jsem to prostě odinstaloval a říkal jsem, it's over, jako... Jseš ready na Maxamo? Jo. You can do it. Já jsem skončil v bažině u doktora. Tam jsem říkal, že jako co je moc, to je příliš. Já jsem se díval na let's play. Tam byl můj konec. Ale to je škoda, protože... Protože ty myslel třeba to, ty podzemní bunkry s těma fucked up systémama. Jo, dobře, ale Strikeu, tak když to crashuje každý skurvený 2 minuty doslova, ani nepřeháním, tak jako se mě nějaký bunkry moc ani do nich nechce, víš co, ani mě moc... Prdele, ani mě moc nezajímají. Já vím, no to jako bylo... Já vím, že to bylo v temném údolí. Byla jedna epizoda, měla 36 minut a během ní to crashlo 18krát. Temný údolí už bylo kurevsky zabugovaný. No, to bylo no. Nejenom temný údolí, celá hra byla kurevsky zabugovaná, to je ten problém, víš?
Kdyby jenom jedna lokace byla zabugovaná. Ale víš co, to... Ale to není to, co by mě na tom sralo. To je jako OK, crashuje to, to se dá fixnout. Mě srali ty skurvený lokace, kde musíš 20 minut běžet, Darkscape mimochodem, jenom aby se dostal k nějakému retardovi, promluvil se s ním a běžel 20 minut zpátky. Jo, to bylo bad, no. Jako sorry, já nejsem game designer, jo, ale i tohle bych já udělal líp. A ano, byla tam jedna zkratka, myslím, že tam byl nějaký ten postranní tunel či co, ale to nestačilo. To nestačilo, to kurva nestačilo. A lidi mě říkají jako Tomíku, vrať se Ghost Alpha, ono to je teďka stabilní a tak, no jo, ono to možná je stabilní, ale hraje se to jako sračka. Já se tam chci vrátit, já se to chci vrátit, ale ještě nastal ten čas, kdy jsem řekl prostě, když mě to odpakovalo, abyže... Že ještě z toho furt z toho celkem fucked up, jako když jsem se fakt dostal už úplnému konci, progličoval jsem se mnoha glitchama, které mě znepříjemňovaly hru, dokázal to projít, tak prostě a ten poslední mě srazil vás, říkám tak a dost, jako konec. Já jsem měl jeep a nemohl jsem do něj naplnit benzín, víš proč? Protože jsem ustřelil tu pneumatiku, nebo upadla ta pneumatika, co byla vzadu, ta náhradní, která se chovala jako nádrž. Mně to nešlo taky. A já jsem tam tu nádrž měl, mně to nešlo taky, takže buď v klidu, jako. Já jsem pak zehnal taky ten jeep v tom Darkscapeu. Ten Darkscape to byla sračka. Bylo no. Já jsem tam musel dokrát nebo třikrát procházet, jenom kvůli toho, jak říkáš ty ten quest, běž tam, zeptej se ho, kde si co si. A tohle asi čtyřikrát! A já jsem byl tak na straně, protože jako já jsem naložené metky tam a vybavení prostě, takže jsem ani nemohl sprintovat. Aha. Takže já jsem prostě, na vedlejším monitoru jsem si zapl film, držel jsem Včku a jenom jsem šel prostě a koukal jsem na film, jako jo. Já jsem byl tak na straně, to bylo hrozný. Mělo to menší problémy, no, a když říkám menší, tak myslím obrovský. Tak větší, no. Jako v základu to bylo fajn, no, ale... Ty chybky a ten špatný, ty, jako tady ty třeba právě, už jenom ten samotný Darkscape pro mě zabil jakoukoliv vůli se k té hře kdykoliv vracet. Oni plánují no, direktor Skalda, pokud tam bude přidělený Darkscape, tak já se k tomu vrátím, jo, ale jako... Já se vrátím i tak, ale prostě pokud mě to zase bude nějaký další takový vyjebaný glitch velký, tak prostě to smáznu kompletně a fuck it, jako. Víš co, problém je, že oni se za každou cenu snažili vrátit k té původní verzi Stalkera, jenže, on existuje moc dobrý důvod, proč nějaký ty její elementy byly odstraněny, víš? Ano. Pokud se něco nedostane do finálky, tak to není vždycky jenom kvůli tomu, že nebyl čas, že publisher dělal nátlak na vývojáře nebo tak něco, ne, to je občas kvůli tomu, že to prostě byl špatný game design. A Darkscape je špatný game design. To je pravda. Poslouchej, já jsem uvažoval o preorderu. Ne, nepreorderuj nic! Ne, to je ten magazín, to je vlastně předobjednávka na ty. Jsem předplatný na skorečko. Ty vole, a to je taky moje dětství. A k tomu vlastně se patřijou ty gifty, že ti dají, ne? Dávaj klíče, myslím teďka, už jo, už nedávaj CDčka. Nedávaj klíče, dávají normálně CDčka, myslím. Jo, protože level už je digitální. Level já nemám rád, takže level já... měl radši level vždycky, já nikdy nebyl skoréčák. Oni totiž teďka vyměnili u levelu, oni zase prohodili tu skvadu těch redaktorů. Jo, to asi jo, no, to já už to nesleduju roky. A taková ta hrozně mladá generace, to teda ne. Řekni nějaký jména, jestli ještě někoho budu pamatovat. Podívej se, jména nepamatuju si. Nepamatuješ. Ale podívej se na hraj CZ, vlastně na YouTube hry. A oni dělají takový, borci v našem věku dělají právě herní videa a tak. Ale oni už reportáže, recenze. Jo, ale oni už nepíšou samotný ten level, že už to je taková vedlejší prostě odnož, že nepíšou prostě už do toho magazínu. Jasně. Ty borci jsou fajn, obrovský fajn, já jim mám rád, ale mě sere to, že oni prostě vyfakovali auta, dali tam nějakou hrozně mladou kru, která prostě... Mě to nesedne, jako těžce. Já nevím, no, říkám, já už to teďka neodebírám, takže už neposoudím, no, ale... Nevím, za Ondry Průši byl level nejlepší. Jo, Průša! Průša, no. Ani nevím, kdo byl po něm šéf-redaktor. Tyjo. Ale fakt sympatičtí borci, oni hráli GTAčko při releaseu. Pětku, jo? Fakt jako sympatičtí, jo, pětku. Na Xboxu 360 to hráli, já jsem se na to koukal. Oni mají vtipný komentář, všechno, ale prostě už nepíšou level, říkám, no tak jako.
vole, když jste vyšlopli ven, tak jako nasrat na vás, vole. Já jsem měl rád tu původní skvadru, no, takovou tu, nebo asi ne úplně původní, ale tu, za který jsem to hodně odebíral já, no. Ježiš, kdo tam byl? Friedrich? Pamatuješ ještě? To by asi ty jména nic říkat nebudou, no. Je to mě ty jména právě neřeknou, no. Ale Průšu pamatuješ. Průšu musí pamatovat každej. Průša je uchyl. To je prostě, to je hotový. To nemůžu pack a punchnou zbraň znovu, abych dostal ammo? Ne. Já teďka jsem měl pack a punchnou té hammer, ty vole, za... Já budu pryč. Za Rafiku. Ne. Tímto já jsem skončil, vole. Galil. Tak se pojď pack a punchnout. Tam se nedostanu ani. Dostaneš. Já jsem měl těž pack a punchnou té hammer, já jsem ho vyměnil za... Jsi chlapík, viď? Padej, jsem tě dolů. Motherfucker, vole. Já si skočím nahoru pro další zbraň, jo. Skočil. Jo, neskočíš, mě padl medvěd. Aha. Bus tam není? Teď jsou dead, bus právě odjel. Chceš max ammo? Jo, můžeš, ať dostanu spolu těch 5-7ek nějaký ammo. Ten Gaio není špatnej, no, ale... Já jsem teďka koukal na Let's Play 6. Silent Hillu, já jsem zjistil, že to udělali Češi. Jsem nikdy nevěděl. A byla to špatná hra. Až tak? Bylo to zlý, no. Ty jsi nehrál Alana Wakea, že ne? No, tak to nemám čemu přirovnat. Já ho myslím vlastně, ale já jsem se k tomu nikdy nějak nedostal. Jo, tak jako on byl jednak v Humble Bundle a potom byl taky v 90kových slevách, takže víš co. Já jsem si říkal, že někdy časem jo, ale pak jako nějak jako obvykle prostě nebyl čas, nebylo něco a... Jak jinak? Tak to tady dospělo strajku. To vši... Ow! Granát. Ten tě nehitne, myslím tady. Jo, hitne. Hitne? Zkusíme to. Možná, že nehitne. Nejsem si ještě jistý. Musíme provést ještě důkladnější testy. Nedávejte mi prosím na ten Galil hlavně nějaký vyjebaný site nebo budu. Srdíčko? Rejčovat. Radioaktivní znak? Co máš? Pyramidu. Motherfucker. Motherfucker, vole. Přes tu není vidět nic, ale mám tam pyramidu. To je jak v CODčku, vole. No počkej, proč jak, když jsme v CODčku? Když my jsme v CODčku. Ty vole, já mám někdy fakt dost. Je nahoře nějaký gun, který by se dal pak a punchnout? Ne, není, proto jsem se ptal, jestli tam je Rafika. Tady není fakt žádný gun ani? Ne, není, tady jsou jenom ty Semtexy, nebo ty Claymory, nebo co to tam je vzadu. To se nedá pack a punchnout, no. To je B. Tak se stavíme ten turbínový gun, ne? Strajku, teď má účinnost celý 3 vteřiny. Právě, no. Máš perky? To si dal juga, no. Vem si ten druhej. Píč, já nechci spadnout na zem, jděte do faku, vole. Tak nepadej! Strajku, nemusíš padat, když nechceš. Mě tady pušujou, ty čutky. To je jak v kompanovi rozměry, pušuje, vole, nacistický Německo. To, který jsem si, teď bedne, tady. Cože, mě padl med... Aha, vole! Ale dole stejně už banka bude zavřená. Vadí, aspoň mám nějaký jiný gun, protože ty 5-7ky jsou pěkné. Jo, aha, tak to bude lepší skoro cokoliv, no. Teďka už. Já jsem si s tebou kompinou hýrou zahrát chtěl. Jo, nekecej. Drž hubu, nebo tě nakopu do prdě. Už mám podruhé tady tu sračku, tyjo, dneska. Ty jsi nechtěl, ty jsi řekl, já si to radši zahraju s Wolfem. Ano, jasně. Ty drž ústa, nebo ti normálně dáme. Ty se rozhodl, že budeš špatný kamarád, že se na Tomíka vysereš, avšak uvidíš, já ti to ještě oplatím jednou dnes, strajku. Víš? Tím to ještě neskončilo. Tím skončilo možná tak naše přátelství. Ano, tady, taky máš jednu dobrou zbraň. Můžeš, jestli chceš. To se hodí. Až nebude way too much heat. No? No, to je lepší než dvě 5-7ky. To se dá, jo. To je OK, lepší než beret.
Beretta. No, to není lepší, no. Myslím, že nám právě dojel autobus. Taky jsem slyšel, no, že houká nějak moc nahlas. Díval ses dozadu, jestli tam jsou attachmenty na bus? No, nedíval jsem se popravdě. Jsme ani nepostavili štít tentokrát. Se mi líbí, jak ta bedna byla tady. Byla předtím tady vzadu, nebo kde? Jo, byla tam právě vzadu, no. Máme radlo. A jsou tady ty Sentexy, jestli chceš. Nechci. Já si uložím zbytek, co můžu uložit. Strajku, už je stojí asi 500. No, tak asi jich vezmu. Víš, že autobus už jede? Keci, vole. Slyšíš to? Takhle zní ujíždějící autobus. To je děvka. Pojď. Nestihnu ale teďka nasadit radlo, no, musíme počkat na další. On vyskočil z té lávy normálně. Jo. Trajku, ty mě blokuješ, já ti reportnu za griefing. Já jsem ho šotnout na face. Proč bys to dělal? Já nevím to. Někdy bys se nad sebou fakt měl zamyslet. Funny purpose, ty jo. Po jednom Zombertově házím Semtex. Ta pyramida, to je strašná. Hele, tak na druhou stranu v Zombertech zase tak moc mířit nepotřebuješ. To je pravda, no, ale jako... Zjistit ammo přímo, jako... Ještě funguje boxer nějak solidně? Myslím, že už to, teďka už to, příští film už to nebude jedna rana, už to budou dvě. Tak dvě jsou furt lepší než 20 s nožem, že jo? No, no, přesně. To je fakt lepší asi fakt jít jenom hipfire, jako. Jo, jako jestli máš špatný zaměřovač, tak proč ne? To stejný u toho SMRka, ono sice jako ano, ale ne. Hele, zastavíme se a já nahodím radlo, jo? Jo, jo. Máš opice? Hele, bedna, hoď když tak v opici, sim tě. Házím. Máme radlo. Máme instakill, use it if you can. A double pointy. A nuke, ale k tomu nevím, jak se použij dostanu. Použij ho, ty si můžeš použít, já jsem overfucked. Děkuji. Stihneš to? Jo. Good, thank you, you saved my ass this day. Teď jak dopadnou ty atomovky, to bude good. Mám na elektrona EMPčka. Jestli se tak daleko dostaneme. Do busu! Ne, nechci umřít, prosím. Love you. Myslím, že je čas jet, Strajku. Neumírej! Tolik perků! Jeď, ty debile! To nevadí, Strajku, cash máme nějaký. Ne moc, ale něco máme. Neboj, dosáhneme toho znova. Dosáhneme euforie, Strajku. Jo, to laguje nebo co je? Tobě to laguje. Ne, pingy možná máme dobrý, ale... Nehituj mě, buzerante, vole. Vy máte dneska v Moravě nějaký ten dokurvenej, hele, Martoš si stěžoval. Já nevím, jestli to jako jestli to byl lag, nebo to byla prostě jenom, že jsem se netrefoval tím rayganem. Jako. Lag na vlasy? Nepoužívám. Zatím naštěstí ještě. Snad nikdy. No, to je pravda. S trochou štěstí nikdy, jako. No, co bysme my potřebovali lak na vlasy, to nevím. No nevím, nemám... Vlasy nemám, pravda. Jsi na plešato? Jo, skoro. Mám krátký střih. Vždycky s trojkem si to necháš sjet, ne? Jo, kde seš ty? Já jsem za busem, já jsem si šel pro M16 a nestihl jsem se dostat zpátky. Proto si tě Max samo někde. Vidím, no, já ho seberu, neboj.
Děkuji. Já jsem ani moc nepotřeboval, no, tak ale nenecháme ho tam. Tak samozřejmě. Teď jsem zežral perk. Motherfucker, vole. Děkuji. Když tak hoď opici, jo, potom. No, to je... Ještě, že se aspoň nezežral ten další. To by bylo down, fakt. A mě to bere prachy za každé ten down. Jo, jsem ani nevěděl, ty vole. To je pěkný, no. Tak jak se těšíš na Vánoce, strejku? Štěstí do Vánoce času dost. To víš, že jednička zombertuje na mobily? Nevím. Je to skoro nehratelný. Ty vole, už je čas to asi zabalit, vole. Já už se pokolikáte na zemi, ty jo, teďka. To je original nebo to je easy? To je easy. No, já ti nemám kdy revivenout, ale víš. No. 19 je solidní, mohli jsme dát aspoň tu 20.